Takže zdar lidi, já jsem Alfred a dneska jsem tady společně s Tadášem. Zdar. A dneska si společně ukážeme veřejné olomoucké toalety. Takže proč jsme si vybrali toto téma? Už se vám někdy stalo, že jste byli v Olomouci a potřebovali jste na toaletu a tak nějak jste nevěděli, kam zajít? No, nám se to už párkrát stalo. A proto jsme si pro vás připravili tento seznam 19 veřejných toalet, které si ohodnotíme jak slovně, tak i známkou jako ve škole 1 až 5. No, tak se na to pojďme vrhnout. Tak právě teďka jdeme do Šantovky, kde budou naše první 4 záchody, na každém patře jeden. A my je pro vás všechny ohodnotíme. Tak jdeme na to. Tak, jak jste viděli, tohle byla Šantovka, bylo to v patře -1. A protože od poslední doby, co jsme byli v Šantovce, se všechny ostatní záchody zlepšily a už jsou mnohem čistější, než kdysi byly, tak jsme se rozhodli je nehodnotit samostatně, ale všechny jednotlivě, takže uvidíte jenom ten -1. A byl teda čistý, poměrně čistý, byl velký, ale i tak jsem se rozhodl, že tomu dám známku 2. Souhlasím. Takže pokračujeme dál. Jdeme dál. Takže chtěli jsme navštívit toalety u Tržnice, ale jak můžete vidět, právě probíhá rekonstrukce toalet. Nevím, jestli to tady je už 10 let, ale nemohli jsme je navštívit a proto dáváme známku 3. Tak teďka se přesouváme k dalším toaletám na Pavelčákově ulici. Jsou to veřejné toalety, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Jdeme na to. Takže záchody na Pavelčákově ulici můžu jenom doporučit. Za poplatek 10 korun je hodně muziky. Záchody byly velmi čisté, 3 záchody a několik mušlí na pánských záchodech a dokonce i plné mýdlo v umyvadle. Takže já můžu jen doporučit a jdeme dál. Teď jsme byli na záchodech v galerii Moritz. No a proč jsme vám tu cestu sem natočili? Protože na rozdíl od Pavelčákové ulice, která je tam, jsou zde záchody zadarmo, což se vyplatí vědět. A neoznámkoval jsi záchod na Pavelčákové, tak jako známku dáváš? Bych hodnotil asi stejně jako Šantovku Bčkem a i tak bych hodnotil Bčkem vlastně stejnou úroveň tady galerii Moritz. A za to vlastně, že je to zadarmo a tam za 10 korun bych teda radši zašel sem. Takže jdem dál. Tak jo, další 2 záchody, na který půjdeme, bude McDonald's, který je na náměstí Hrdinů, a pak na magistrátě města Olomouc. Bohužel Alfred je typ osoby, který do Mekáče ani tu nohu nevkročí, tak tam půjdu sám a já vám sám řeknu, jaký tyhle záchody jsou. Tak dám to. Právě jsem teda byl na záchodě v Mekáči a musím říct, že sice to tam možná bylo čistý, víceméně, ale je to dost malé, ale byl tam hrozný smrad. A taky tam hraje muzika, která hraje po celém Mekáči, ale ten reprák přímo jde z té toalety. Což může být plus, může to být minus, to je podle vás. Ale za mě bych dal tak 2 minus. Možná i tu 3. A my pokračujeme na magistrát. Ten dál. Takže záchody na magistrátu města Olomouce se mi moc líbily. A dokonce se mi líbily tak moc, že bych ho ohodnotil známkou 1 a zařadil bych je do těch úplně nejlepších. No a dále se přemístíme na další záchody, které jsou tady u parku.
se nacházíme v parku, kousek od magistrátu. A jak můžete vidět, je tady obrovský a tohle je jeden záchod, kam může člověk jít. A je to tady opravdu hezky, je to poměrně čistý, protože to je tady v parku. Je tady koš, umyvadlo, tady osvěžování v záchodě. A podle mě tohle je z nejlepších záchodů v Olomouci. A je to tady zadarmo. A je to hlavně zadarmo, není to ani za 10, ani za 20 korun, je to zdarma. A přesně proto bych tomu dal 1 hvězdičkou. Já bych řekl, že to je úplně estýr. Je to tak. Takže když budete v parku, tak sem určitě zajít a nebát se toho. Takže nacházíme se tady u botanické zahrady. Jsou zde toalety, které navštívíme. Teplota vystoupala asi tak do 50 stupňů Celsia a začínám se roztékat. No ale překonat ty poslední toalety v parku bude velmi těžké. Mám takové divné očekávání od tohoto místa, ale tak necháme se překvapit. Tak tady název G. Myslel jsem si, že to tady bude docela ghetto, ale nakonec jsem byl docela příjemně překvapen. Nebylo to tak dobrý jako ty záchody v parku předtím, což jsem si předtím i myslel, ale tyhle záchody botanické zahrady byly dost veliký. Zase ne tak veliký jako záchody v kempu Merkur v Pasohlávkách, které jsou obří. Takže vlastně jako ničím nevynikaly, ale za to zase byly čistý. Takže bych dal 2. Nebylo to nějaký high-tech, ale čistý byly a svůj úkol určitě splní. Tak to byl už ani nevím kolikátý záchod, už jsme jich prošli v celku dost, ale jsem teda příjemně překvapen, protože to jsme snažili získat informace pár týdnů nazpátek, tak hodně z nich bylo prostě ty záchody byly špatný, ale teďka jsou všechny čistý a zatím nejhorší záchod, na kterým jsme byli, tak na ně jsme vlastně ani nebyli a to bylo na tržnici, který byly zavřený. Přesně tak a vlastně se už prakticky rekonstruujou, takže budou vlastně zase lepší. Jen čas dá vědět. Uvidíme, jak to bude. Možná se nikdy neotevřou. Pokračujeme na obídek. Je to tak? Takže teď jsme se přesunuli trochu v čase na tady park Le Petit Prince. Prakticky se nacházíme kousek od Timpa, kousek od Lidlu. A musím říct, že tohle byl ten nejhorší záchod, na který jsme dneska byli. Bylo to špinavý, bylo to tam všechno malý, smrdělo to. Jste mohli vidět, to vám ukážeme. Byla tam hajzlbába, nebyla nepříjemná, ale prostě pořád tam byla. A celkově to byl asi ten nejhorší, vážně nejhorší záchod, na kterým jsme byli. Zase to bylo zadarmo. Ale bylo to zadarmo, což je takový malý plus a přesně proto jsme se rozhodli, že tomu nedáme za 4, ale jenom 3 mínus. Souhlasím. Takže právě jsme byli na toaletách na hlavním olomouckém hřbitově v Neředíně. No a jak teď právě můžete vidět, tak ty toalety jsou celkem pěkně udržované. Jsou tam takové trošku škaredé obrázky, ale někomu se na rozdíl ode mě můžou líbit. No ale nebylo to tak hezké jako některé ty předtím, takže bych ho chtěl známkou tak 2 mínus až 3. No ale pokud budete potřebovat na toaletu, tak jsou hezky udržované a určitě bych zašel. Až na to, že teda zavírají v 6. Zavírají v 6, ale a poplatek je 10 korun teda, no. Takže, ale v okolí tady hřbitova žádné toalety nejsou, takže já bych zašel prostě. Takže teď jdem zkusit pull up max attempt na nejvíc repů. A máme špatnou zprávu, Marta se na nás vysral, respektive byl tady. Ale pak odešel, protože jsme tady nebyli my a nenapadlo mu zavolat. Takže teďka je doma. A jestli tohle vidíš, Marťo, fuck you. Vůbec žádný zhyby jsme asi rok nedělali. A je docela odvážný max attempt, ale zkusíme to, no. Tak jdem na to. Tak jo, a to. Max attempt, jo? I'm not gonna lie to you kids, it's a f***ing jungle out there. Keep your head on tight, unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down,
me flying, never drop down. Drop down, smoking high, I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, you're too strong. Wanna battle with the beast, bring a few on. The commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque. Never sleep, eyes open, hands clutching on my loop. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. The impact, yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. Hey yo, you been hacked. You're safe, hiding, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey yo, we been back. Your band stacking, see you flexing with the thin stack. Know that we on. Hey bitch, you been whacked. I kill 'em all, feel a motherfucking impact. Tak momentálně 5. září. Jsme se trochu přesunuli v čase, možná vypadáme jinak, už nevím, co jsem měl na sobě. A nacházíme se u Globusu, respektive u Olomouc City. A jdeme zjistit, jaký to tam je. Jdeme. Tak je vedro jak svíně. Tak jak jste mohli vidět, záchody byly čisté, ale tohle nebyly jediné záchody, co tam jsou. Tyhle byly v celku skryté. Jsou naproti restauraci, když tak Alfrede řekni, kde přesně co tam je, protože popravdě já jsem tam byl taky poprvé. Je tam nějaká prádelna. Tak u nějaký prádelny, co tam je, pokud vejdete do Globusu, půjdete doleva a půjdete znova doleva, naproti restauraci, co tam uvidíte. Byly čisté, byly tak nějak jako normálně velké, nebyly nic extra, nebylo to nic malého, ale hlavně teda byly čisté, jak jsem několikrát řekl. A zbytečně teda velké zrcadlo pro mě a taky... Dělají si tam asi dobrý fotky. To určitě, ale taky moc umyvadel, podle mě zbytečný na tu velikost. A já bych dal za 2. Já bych dal taky za 2, ale rád bych poznamenal, že nadbytečnost je zde důležitá. Tak pro koho? Takže teď jsme se přesunuli trochu blíž k území Velké Británie. Čemuž odpovídají i ty toalety tady v OC Hana, se kterými nemám nejlepší zkušenosti. Ale třeba mě příjemně překvapí, tak se na to pojďme podívat. Takže záchody v OC Hana mě celkem zase příjemně překvapily, protože když jsem tam chodil tak před 2 rokama, tak to bylo docela dost špinavý, bylo tam bláto na zemi a papír na zemi, někdy tam ani papír nebyl, no ale dneska, jak můžete vidět na videu, je to docela čistý. Jednou mě dokonce tam doslova vymetla uklízečka s tím, že teď je úklid. No, ale to se teď nestalo. Jaký máš zkušenosti ty, Tádo? Původně, když jsem byl v OC Hana, tak tam na zemi bylo jehličí, což nechápu, protože nikde tady v poblíž nejsou žádný smrky nebo jehličnany. Ale zase, příjemně mě to překvapilo, bylo to krásné. A my jedeme dál. Takže nyní se nacházíme v Kauflandě na Horním Láně. A v těch předešlých 2 nákupních centrech, které jsme navštívili, byly poplatky za toalety nulové. A to dříve platilo i zde, ale byl jsem obeznámen s tím, že nyní je zde poplatek 20 korun. Tak se pojďme podívat na to, jestli to za tak vysoký poplatek opravdu stojí. Takže nakonec jsem byl mylně informován a poplatek 20 korun platí pouze pro toalety v Kauflandu u hlavního nádraží. A toalety v Kauflandu na Horním Lánu jsou úplně zadarmo. O čemž vypovídá například to, že jsme vám nemohli natočit samotnou kabinku se samotnou toaletou, jelikož se tam pohyboval takový divný pán. No a možná ten poplatek 20 korun má tyto lidi vlastně odlákat. No a protože se tam pohyboval ten divný pán, tak jsem si vlastně jako nemohl ani zajít na záchod, protože on tam byl jako strašně dlouho. Jo,
prvně používal mušly, potom jakože ten záchod, no a já jsem vlastně na ten záchod ani jít nemohl. A to mě to docela znepříjemnilo, takže bych dal známku 3. Jak bys to hodnotil ty, Tadeáš? Já bych taky dal známku 3. Hlavní nevýhoda bylo, že tam byla jedna kabinka, 2 pisoáry a to bylo vlastně úplně všechno. Tak možná přece jenom v tom Globusu, že jich bylo víc, tak se bylo něco lepší. Ale jinak to zase bylo jako docela čisté a bylo to zadarmo, ale mě tam vadil ten pán. Ale tak snad ho tam nepotkáte vy. Přesně tak. Nebo potkáte něco horšího. Tak momentálně se nacházíme na autobusovém nádraží Olomouci. Popravdě bojím se tohoto místa, sám jsem tady byl jenom jednou a to bylo minulý rok. A už vůbec jsem nebyl tady na toaletách. Tak se jdeme kouknout, jaké jsou. Možná budou dobré, možná ne. Já si osobně myslím, že tak dobré nebudou, ale možná nás to překvapí. Tak jdeme se kouknout. Nevím, kde by jsem začal. Obrovský smrad, špinavý, posprejovaný všude, špinavý zrcadlo dokonce. A to bylo tak neskutečně odporný jenom tam vstoupit. A rozhoduji se, jestli to je jeden z těch nejhorších, nebo úplně ten nejhorší záchod v Olomouci. Ale Alfred určitě k tomu řekne něco víc. Já mám úplně jiný postoj k věci, jelikož já jsem tento záchod opravdu použil. A nepřipadal mi až zase tak jako špinavý, ale byl takový jako zestárlý. Asi mi potřeboval trošku zrekonstruovat. Trošku mi při tom, jak jsem byl na toaletě, vadilo, že toaleta byla otevřená ze 3 záchodů pouze 1. Ostatní byly jaksi zapečetěné, třeba se tam stalo něco nehezkého. A i ta jedna vlastně neměla jako zámek, takže se dala vždycky otevřít. No, nicméně asi to byl ten nejhorší záchod, který jsme zatím navštívili. A ještě k tomu stál 10 korun, protože Malý princ se tomuto blíží nejvíce, ale ten byl zadarmo a tento záchod na autobusovém nádraží stál 10 korun a za těch 10 korun mi to asi zas tak moc jako nestál. A ještě k tomu, co můžete udělat, je pokud někdo jde před vama, tak nemusíte tam házet 10 korun, ale jenom vzít ty dveře a znova si je otevřít, než se zavřou, což Alfred neudělal. Protože já jsem slušný. Utratil mých 10 korun. Přesně tak. My teďka jedeme na Bělidla, uvidíme, jaký to bude tam. Toalety na autobusovém nádraží na mě udělali asi největší dojem. Ten dojem nemusí být pozitivní, ale je hlavní, že je intenzivní. No a já bych jim ale i přesto dal známku 4. Jak bys hodnotil ty, Táro? Já bych dal teda 4 minus, těch 10 korun to byl opravdu třešnička na dortu. A nevím, co dál k tomu vůbec říct. Asi to, že se přesuneme možná na něco ještě horšího. Zbývají nám 2 poslední záchody, o kterých víme. Možná se tam k tomu připotne něco dalšího, tak uvidíme, jak dopadnou. Tak jedem. Takže teď se nacházíme tady na Bělidlech, přesně v nákupním parku Bělidla. No a toalety v nákupním parku Bělidla se nachází tady tak z rohu a ze zadu. Stojí 10 korun, no a po hození mince se vám automaticky otevřou dveře a vstoupíte do nádherně čistého záchodu. Velikost je tak akorát. A jak se ti tam líbilo, Táru? Já teda jsem se toho bál, protože Bělidla jsou takové zajímavé místo, ale po otevření dveří jsem byl příjemně překvapený, protože to tam bylo poměrně, ne poměrně, ale bylo tam hodně čisté. Bylo to tam jako hodně čistý, já bych řekl, že o hodně víc než v těch nákupních centrech. Možná taky proto, protože lidi to tady jako tak nepoužívají. Zdá se mi, že tam moc lidí asi nechodí, takže ono je to čisté. opravdu schované tady za rohem, takže moc lidí o tom neví. Já jsem vlastně tam byl taky úplně poprvé. Já bych dal asi známku 1 minus, co ty? Já bych dal tady známku 1 minus. No a teď se přesuneme na úplně poslední místo. Je to legendární místo, o kterém mi tady Tadeáš vždycky básnil. Bude to hlavní nádraží města Olomouc, hlavní vlakové nádraží. Když jsem tam byl poprvé, bylo to hrozné.
už jak co se týče čistoty, se týče toho samotného prostoru a taky hajzl dětka, co tam byl, který musím říct, že jsem se ho bál. Nikdy jsem se nebál lidí tolik, jako jsem se ho bál, když jsem tam byl poprvé, protože tam vyčníval z těch dveří a koukal se na mě, jestli jsem si opravdu zaplatil těch 110 korun. Ale tak uvidíme, možná ho tam vyměnili, možná to nebude vůbec, možná to bude zdarma, ale to se zase nemyslím. Jdeme? Jdeme na to. Jdeme na to. Tak tohle byl náš poslední záchod a já jsem překvapen, jak skvěle jsme skončili. Protože od poslední doby, co jsem tam byl, tak tam byla menší předělávka, bylo to tam mnohem čistější, žádný hajzl dědek, to se opírá o stěnu a kontroluje, jestli jste zaplatili svých 10 korun. Dá se platit kartou, to se dolí předtím, ale je to pořád velký plus, když máte drobný. A kdybyste ty drobný měli, tak můžete zaplatit čímkoliv. Od 1 koruny po 50 a ještě vám to vrátí, což je úžasný, že nemusíte mít jenom tu 10 korun, to byl obrovský problém, hlavně na Bělidlech. A já jsem hrozně mile překvapen, že jsme tak dobře skončili, proto tomuhle záchodu dávám známku 2. A tímto milým překvapením končí naše toaletní putování. A my se s vámi vidíme u dalšího seriózního videa.